Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2017 za Sauber F1 tým. Jak už můžete na svých obrazovkách vidět a většina z vás asi tuší, nacházíme se v Monaku. Nacházíme se v Monaku, kde se pojede další velká cena této první sezóny, a sice v ulicích Monte Carla. Legendární velká cena, která je spjata s Formulí 1 odpradávna. No a také určitě jedna z nejtěžších, nebo ne-li vůbec ta nejtěžší velká cena v kalendáři F1. Extrémně obtížný závod, velice obtížně se tady předjíždí, je to tady skutečně chaotické a bývalo to nebezpečné a obtížné už dříve, ale letos navíc po těch úpravách pravidel, kdy se nám rozšířily monoposty, rozšířily se nám pneumatiky, to bude šílené, skutečně se vměstnat do těch úzkých uliček ohraničených bariérama. Wow. Máme se na co těšit, ale bude to neskutečná výzva. Každopádně, pojďme se podívat, jak jsme na tom. 768 vývojových bodů, stále kritický nedostatek, ale už jsme celkem blízko tisícovce a mohli bychom si pořídit nějaký výkonnostní upgrade. Zatím se tam tady dívat nemusíme, na co se ale můžeme podívat je, jak jsou na tom ostatní týmy. Jak vidíte, McLaren na tuhle velkou cenu získal nějaký upgrade, takže nám trošičku poutekli. Ferrari také nějaký výraznější upgrade a utekli Mercedesu. No a důležité bude také tady toto. Jako vždy to bude velice důležité, my si samozřejmě na tréninky a kvalifikaci nastavíme tu první sadu těch součástek, tu hodně použitou, zničenou první sadu, abychom neničili tu druhou. Některé už jsou na tom hodně špatně, třeba jako ten tepelný motorgenerátor. Nevím vůbec, jestli to zvládne, počet těch 77% to už je skutečně kritické, ale uvidíme. V tréninku, kdyby nám to nějak cíplo, tak to není až tak zásadní problém, jako kdyby se to stalo v závodě. No a co se týče převodovky, tu jsem nasadil zpátky na první, ale uvidíme, jak to bude fungovat, protože když jsem ji měnil z té druhé zpátky na první, tak mi to znova napsalo, že prostě pokud změníte převodovku, když neodjela těch 6 předepsaných velkých cen, tak dostanete penalizaci. Udělal jsem to ještě na konci velké ceny Španělska, tak uvidíme, jak to bude v té hře fungovat, protože já myslel, že jakoby na novou, ano, ale když prostě přepnete na starou, že už penalizaci nedostanete, ale zdá se, že ano, což je velký problém, protože tím pádem je to všechno ještě složitější a ještě komplikovanější, protože skutečně, jestli budu dostávat penalizaci pokaždé, když budu potřebovat prohodit ty převodovky, tak to bude masakr, protože to bude v podstatě v každém závodě, a nebo je prostě nebudu moci šetřit a budu muset prostě kolem 50 prostě dát novou a tím pádem jakoby vyplýtvat zbytečně ty převodovky. Takže bude to nicméně strašně zajímavé. Uvidíme, jak to dopadne, alespoň budu vědět pro příště. Změnil jsem tedy na tu první použitou, ať šetříme trošku tu druhou. No a uvidíme. Dámy a pánové, vše je připraveno. Určitě bude také potřeba v prvním tréninku rovnou změnit nastavení vozu. Protože ačkoliv je to základní nastavení 2017 slušné a jezdí se mi s tím velice dobře, tak v Monaku je prostě něco naprosto odlišného od 99% ostatních závodních víkendů a tady prostě s tím normálním nastavením nemáte šanci uspět. Budu muset výrazně změnit nastavení křídel a té aerodynamiky, protože tady můžete kašlat na top speed. Tady potřebujete přítlak, potřebujete tady ovladatelnost v těch úzkých uličkách. Velice, velice obtížná trať. Nějaké nastavení jsem si trošičku předpřipravil, možná, že ho ještě trošičku pozměním, takže pojďme ho rovnou nahrát. A dělá se to zde. Tak Monako, jak vidíte, tady tohle je nejzásadnější změna, protože v tom základním nastavení, s čím jezdím většinou, se to pohybuje kolem 6-7, si to dávám většinou, ale, nebo potom třeba na Monzu určitě níže, ale nebo Kanada třeba. Ale tady na Monako maximální nastavení, maximální přítlak, kašleme na top speed, drobné úpravy samozřejmě i co se týče toho diferenciálu, nebo také výšky vozu a tlumičů. Trošičku jsem si zvednul jakoby brznou sílu, ale přenesl jsem ji více
dozadu, na zadní část vozu, tak abych nezamykal přední kola při nějakém prudčejším brzdění. Takže uvidíme. To bychom měli, no a pojďme se na to vrhnout. Tak dámy a pánové, zde už se díváte na výsledky první části kvalifikace, kterou s pěkným časem 13.951 vyhrál Sebastian Vettel, nasledovaný Lewisem Hamiltonem. No ale co nás zajímá nejvíce je spodní část té tabulky, kde jak vidíte 17. místo pro mě, ale mám takové obavy, že mi to bude prdplatné, protože při jakékoliv změně převodovky, ať už půjdete na novou nebo na starou, tak vždy asi bude penalizace, co jsem tak pochopil. A my musíme přepnout na tu druhou z té první, takže myslím si, že i přesto budu startovat z posledního místa a to je nemilé, protože v Monaku je kvalifikace velice důležitá, tady by mi to 17. místo určitě pomohlo, ale uvidíme, alespoň to budeme vědět, zjistíme za malý moment, jak to tady bude s těmi převodovkami. Já jsem teda měl za to, že jenom když jakoby měníte na novou, tak je penalizace, pokud potom se vracíte ke staré, tak to problém není, ale podle toho, co hra píše, tak to skutečně asi problém bude. Takže budeme muset trošičku rozmyslet si jiným způsobem tu strategii, co se týče používání převodovek. A trošku to přehodnotit. Jak vidíte, 1180 bodíků jsem nashromáždil tady v průběhu tohoto závodního víkendu doposud. A pozor! 30-18 a vítězím v rivalitě s mým týmovým kolegou Pascalem Wehrlein. To znamená, že bychom měli dostat pravděpodobně nového rivala. Což není vůbec dobré, protože díky těm dvěma šťastným výsledkům v předchozích závodech jsem teďka výše v pořadí, než bych měl být. A to znamená, že dostanu rivala, na kterého nebudu mít, tak jako se to stávalo často v F1 2016. Ale ta rivalita je prkotina prostě a už v 2016 to byla blbost. A myslím si, že tady to jakoby je víceméně úplně stejné, takže to vůbec nemusíme řešit. Nicméně, teď bude důležité podívat se na ty součástky. Součástky jako takové si změnit můžu, co se týče motoru, ale ta převodovka bude problém. Teď se ale pojďme podívat na ty upgradey, co bychom měli si zajistit. Ta spotřeba vypadá brutálně a já si myslím, že asi možná budeme muset vyplýtvat další body na další upgrade převodovky. Jinak nevím, jinak tu sezonu prostě asi nedojedeme, nebo já nevím. Každopádně chtěl jsem zlepšit trošičku výkonnost. Máme tady jeden upgrade, co se týče aerodynamiky, ale nejvíce zaostáváme, co se týče šasí. Tam jsme prostě na tom katastroficky, ze všech týmů nejhoře. A tady mám také jeden vlastně, ano, já jsem tam vlastně tohle také měnil. Pak tady máme jakoby další pravděpodobně úpravu váhy, ano, snížení váhy. Tentokrát se soustředí na tu zadní část vozu. Bude to trvat 2 týdny, bude to stát 1000. Ale musíme a tím si odemkneme cestu k dalším mnoha různým upgradeům, takže pojďme na to. 1000 bodů pryč, jak jste mohli vidět, bylo tam na chviličku ukázáno, že by to mělo být hotovo do velké ceny Azerbajdžánu v Baku, takže nějakou dobu na tom naši borci budou v továrně pracovat, ale doufejme, že to pomůže. Jak vidíte, tam ta zelená štípečka ukazuje, o kolik bychom se měli přiblížit Haasu a myslím si, že to je pěkný skok kupředu. No, to bychom měli. Body jsou zase pryč, ale pozor, díval jsem se už na to nebo ne? Tady jsou ty podpůrné bonusy, které si odemykáte, já tady mám jeden odemčený a sice, že... Ano, na to už jsme se myslím dívali, že jakoby v každém tom daném oddělení toho vývoje vozu teď budeme moci pracovat až na dvou upgradech najednou, což myslím, že nikdy nepoužiju, protože tolik bodů, abych mohl použít dva najednou, asi mít v životě nebudu. Takže to je bonus, který nepotřebujeme. Ale tady ty dva další by mohly být užitečnější. A sice zlepšení pitstopu a snížení rychlosti vývoje upgradeů, těch základních upgradeů ze 2 týdnů na 1 týden, což by výrazně by pomohlo. A potřebujeme k tomu ještě získat jeden pozvánkový historický závod, abychom si to odemkli a to by mělo výrazně pomoci. Tak, to je co se týče upgradeů všechno a teď se pojďme vrhnout tedy na ty součástky. Samozřejmě jdeme na ty dvojkové. Takže pojďme na to. Tady budeme muset, myslím, úplně u všech. Tady už nikde nic neušetříme. Na závod prostě potřebujeme součástky v dobrém stavu. A tady tyhle už jsou totálně vyždímané. Ta kontrolní elektronika už nám dělala problémy v minulém závodě, takže to už si necháme jenom na tréninky. No tak jak vidíte, celá druhá sada připravena. Není na tom úplně ideálně, vzhledem k tomu, že jsme teprve u 6. závodu, jestli se nepletu. Ale není to úplně špatné. No a teď ta převodovka, jak vidíte, musíme dát tu druhou.
A pokaždé, když chcete tu změnu dát, tak vám to hlásí, že prostě dostanete tu penalizaci. Takže já si myslím, že to tam nepíšou ze srandy a že skutečně bez ohledu na to, jestli jdete na starou, na novou, vždycky penalizaci dostanete. Takže, budu doufat samozřejmě, že ne, ale za malý moment se to dozvíme. Tak dámy a pánové, pojďme se mrknout na... Podívejte se na to, Hamilton s Bottasem v první řadě. A to je překvapivé, Red Bull v druhé řadě, kde máme Ferrari? Vettel až šestý, protože má penalizaci. A Kimi také, takže Kimi startuje až z 9. místa, Wehrlein dokonce 12. Podívejte se, kolik jezdců má penalizace za výměny součástek. Takže tentokrát v tom nebudu sám. A nebudu úplně poslední, budu předposlední, za mnou ještě Lance Stroll. Zajímalo by mě, jakým způsobem se to hodnotí, když ty penalizace jsou o dost pozic dolů a spousta jezdců má penalizace, ale nevadí. Počítal jsem s posledním místem, budeme předposlední, ale pro Ferrari to je celkem problém, protože Mercedes bude startovat z prvního a druhého místa. A tohle je v Monaku a pro Mercedes naprosto klíčová věc a pokud se jim nic nestane vážného, tak tohle je velice důležitý okamžik sezóny, by se dalo říct. Tak, pojďme se podívat na strategii. A tady to opotřebení těch pneumatik není tak výrazné. Já si myslím, že tady určitě pojedeme jenom na jednu zastávku v boxech. Tady to nebudeme nějak přihánět. Ale mohl bych to trošičku otočit a v tom úvodu jet na té sadě supersoftu a potom až jakoby v té druhé polovině závodu přezout. Nicméně, já si myslím, že ty ultrasofty vydrží celkem dlouho. A asi by bylo možná lepší zkusit na nich vydržet co nejdéle a jakoby těžit z toho, že to je ta nejměkčí sada a prostě až uznám za vhodné, že už jakoby ty časy začínají se zhoršovat, tak teprve tehdy přezout na supersofty, protože pokud začnu opačně, tak bych těch ultrasoftů nemusel vytěžit z nich tolik, jako když to udělám tímto způsobem. Takže já si myslím, že zkusíme tuhle standardní strategii. Co se týče paliva, mám na 36 kol, samozřejmě mi zase dali málo. Pojďme dát zase tradičně o to kolo plus minus navíc, ať máme. A jak vidíte počasí, zase slunečno. Myslím si, že tohle hodně změnili oproti 2016. A výrazně Codemasters změnili šanci deště v závodech, protože skutečně v průběhu celé sezóny snad jenom jednou bylo pár kapek deště, jinak vůbec nic. Pořád svítí sluníčko, pořád suché závody, což na jednu stranu je fajn, na druhou stranu mě to mrzí, protože mě osobně závody v dešti baví a líbí se mi a to jak ve hře, tak i ve skutečnosti. Takže tohle mě trošku mrzí a doufám, že už si brzy nějaký deštivý závod zajedeme, ale znovu v Monaku bude sucho, ale myslím si, že i v Monaku i bez deště bude totální šílený chaos. Takže, strategie je připravena, v 16. kole bychom měli zajet pro supersofty, ale myslím si, že to vydržíme déle. Tak, pojďme na to, dámy a pánové. Tady to bude naprosto šílené, dámy a pánové, naprosto šílené, musím dávat obrovský pozor do té první zatáčky. Červená světla právě zasla a velká cena Monaka v ulicích Monte Carla byla právě odstartována. Myslím si, že mám celkem slušný start, pokusím se tam navnitřek nějak kouknout. Dostat se přes jezdce Force India, tady to bude hodně nebezpečné. Tam došlo ke kolizi, pozor, to by mohl být safety car. Já se dostávám, ano, zákaz předjíždění, takže Massa mě teď nemůže předjet a vrátit mi to. Je to 14. místo, před námi Julian Palmer a můj týmový kolega Pascal Wehrlein. Teďka jsem měl málem kontakt se zdí, tady Massa se snaží útočit. Pohlídám si ten vnitřek. A tady to bude hodně pomalé, tady to je vždycky hodně pomalé, ale v těch prvních kolech brutálně. Tady to v podstatě stojí, musím podřadit až na jedničku. Tohle je snad nejpomalejší zatáčka v celém kalendáři Formule 1. Zatím jsem to přežil bez nějakého výrazného poškození, myslím, že vůz je v pořádku. Mám bohatou směs paliva, nevím proč mi to nastavili, nechci teď bohatou směs paliva, ale nemám čas to teď měnit. Musíme se udržet Palmera, Wehrlein ho tam bude trošičku brzdit, což by mi mohlo pomoci. Tady jsem teďka zachyboval, protože se snažím pořád změnit to palivo a nedaří se mi to. Do prdele. Teď se mi to povedlo, ale bohužel jsem díky tomu ztratil spoustu času. Ale musím Palmera dotáhnout. Lewis Hamilton vede. Předpokládám, že oba Mercedesy si drží stále ty nejvyšší příčky. Ale Palmer už mi ujel výrazně.
Další kontakt se zdí tady, vůbec mi ten start nevychází. Ačkoliv jsem na pěkné pozici, tak bohužel už se tam začíná dělat obrovská díra. A tohle bude asi pro zbytek závodu naprosto klíčové a dělám jednu chybu za druhou, dámy a pánové. Poškození vozu. Musím to ze sebe nějak oklepat. Já jsem očekával, že tohle bude samozřejmě asi nejtěžší velká cena celé sezóny, ale zatím je to katastrofa. Nedaří se mi tady jezdit čistě. Je to neskutečně obtížné už samo o sobě, ale při tom komentování to je ještě o level nebo dva výše. Zkusím dotáhnout Palmera tím, že zabrzdím trošičku později. A pořád budu doufat, že prostě Wehrlein ho tam trošičku zbrzdí, ale Wehrlein jede velice dobře, zdá se. Tady se předjíždí těžko. Samozřejmě, takže i Palmer to bude mít s Wehrleinem hodně obtížné. Lewis Hamilton další nejrychlejší kolo, ale obral ho Daniel Ricciardo na Toro Rosso, na Red Bullu. Vyjíždíme do třetího kola, DRS-ko bude tady povoleno, ačkoliv tady je DRS-ko v podstatě k ničemu ve velké ceně Monaka. Opět problém v té první zatáčce, která mi vůbec nejde, nedokážu jí projet. Vždycky málem sešrotuju tu zeď. A Palmer stále nenašel recept na mistra Wehrleina, takže můj týmový kolega na krásném 12. místě. Je tam stále ještě celkem slušná skupinka jezdců před námi, takže budu doufat, že se to neroztrhá nějak výrazně a že se jich udržíme. Takže teďka jsem Palmera pěkně dotáhl, ale špatný výjezd zatáčky a tady bohužel je jedna z málo pasáží, kde skutečně hraje roli rychlost a to jsem tím výjezdem samozřejmě posral. Dámy a pánové, tady budu mít DRS-ko, ale jak říkám, většinou je tady celkem k ničemu. Je právě aktivováno, Palmer ho má také aktivováno. Zkusím mu to tam pustit na brzdy, ale tady to bude hodně obtížné. A dobře si to pokryl, nicméně přesto jsem mu to tam poslal. Bylo to čisté, oba jsme to přežili, tu první zatáčku, a dostal jsem se před něj a teď mám před sebou týmového kolegu. Tak tady jsem útok nečekal a povedl se, kontakt se zdí. Ten první sektor mi vůbec, ale vůbec nejde. Tak co, Pascale, ujedeš mi nebo ne? Já doufám, že ne. Doufám, že budeš kolegiální a počkáš na mě pěkně. Tak. Ten těžký úsek je za námi, těžký pomalý technický úsek je za námi. Pascal Wehrlein má tak v sekundu náskok podle mě. Podívejte se na ty krásné jachty, které tam jsou, tradiční jachty milionářů. To musí být zajímavé sledovat tu velkou cenu z takového místečka. Tady jsem to trošičku střihl, nevyšla mi vůbec ta zatáčka. Tady mi to ujelo, uklouzlo, naštěstí jsem to skorigoval, ten smyk, a nerozsekal jsem se. A jak vidíte, před Pascalem Wehrleinem už je tam celkem velká díra. A znova málem kontakt s bariérou. Tady to bude v podstatě tak vždy, v každém kole až do konce závodu. Jede se na 40 kol v podstatě. Jsme v kole pátém, takže ještě stále spousta práce před námi. Spousta obtížné práce před námi. Už jsem těsně za Pascalem Wehrleinem, takže jsem ho trošičku stáhl a vypadá to, že před ním je nějaký vůz Renault. Něco se tam žlutilo. A že bych si slupl Pascala? Ty vole, myslím, že si neslupnu nikoho, protože tady jsem výrazně zachyboval a útočí tam na mě jeden z jezdců, který je za mnou, vůbec nevím, kdo to je, je to Felipe Massa. Naštěstí jsem to zvládl. Fuh, tak to byl kritický okamžik. Je tam celý vláček jezdců za mnou. Nikomu tady neujíždím, naopak se mě drží jako klíšťata. Ale skvěle rozjetý závod pro Sauber. 12. 13. místo, samozřejmě i díky těm penalizacím všemožným.
je Pascal takto vepředu, ale na to se historie neptá. Drobný kontakt. Skutečně tady už je to mezi námi hodně těsné. Teďka si asi koušou nechty na boxové zíce našeho týmu. Tady ten výjezd do toho, nebo vjezd do toho tunelu mám vždycky špatný. Výjezd té zatáčky je vjezd do toho tunelu a ostatní mi tady ujíždějí vždycky. Tady je to extrémně, extrémně těsné. Teďka s těmi širšími monoposty je to neuvěřitelné. Tady by se to mělo projíždět na šestku, já to nedokážu projet ani na pětku, natož na šestku. Tady se dá také hodně často chybovat. A hodně fatálně se tady dá chybovat v tomhle sektoru. DRS-ko. Pascal tam málem srazil jednu z těch cedulí. Od těch mechaniků. Potřebuji se přes něj dostat, jestli mám mít nějakou naději se dostat na těch ultrasoftech, na toho jezdce, který je před námi. Protože Pascal měl celkem brzdí, nedokážu na něj najít recept a dostat se přes něj, ale brzdíme. Teďka jsem těsně za ním, tady bych mohl zkusit na brzdy zaútočit. Ne. Budu si to muset nechat na jindy. Podívejte se, tady bych to mohl projet lépe. Pokud by tam ale nebyl Pascal přede mnou. Tady potřebuji dobře projet tu zatáčku a znova jsem to posral. Ne, tady prostě umělá inteligence to umí projet úžasně. Já na tuhle zatáčku nemám. Podívejte se, Massa je těsně za mnou. Že by teď? Je to perfektní průjezd tou poslední zatáčkou, teď jsem to skonil. Mám jsem tam narazil ještě a jak vidíte, ne, tohle určitě nebude stačit. Tady musíte být těsně za tím jezdcem, pokud chcete, aby vám to DRS-ko nějak prospělo. Jinak nemáte šanci. Teď jsem hodně těsně, teď se hodně těsně za ním, tohle by mohlo vyjít mnohem blíže než předtím. Pokusím se outok zprava ne, musím zleva. A tady to nevyjde, tady povnějšku prostě zaútočit nemůžete, kontakt. Prokřížili jsme se další kontakt a stále je Pascal Verlaine 11. A stále jsem za ním zašpuntovaný a stále díky němu ztrácím drahocený čas. Mám bohatou směs paliva, takže tohle by mi mohlo třeba trošičku pomoci, když to nešlo bez toho. Zdá se, že jsem si urazil křídlo a tentokrát zkusím zprava, zkusím se tam, nemůžu prostě, ten hajzlík si to tam samozřejmě bude držet. A je to tam, jsem před ním, bez ohledu na to, jak tomu došlo, prostě kašlu na to, musím se přes něj dostat, dostal jsem se, jen jedno, jak jsem se přes něj dostal, prostě jiným způsobem to nešlo. On celé startovní pole špuntoval, podívejte se, jaký obrovský vlak se tam vytvořil a to všechno jenom kvůli Pascala Verlaina. A podívejte se, jak brutálně nám všichni ostatní ujeli, takže teď tak to seru, jestli je to můj týmový kolega nebo není. Dostal jsem se přes něj a to je to, co se počítá a teďka se musím soustředit na to, abych se zlepšil, abych začal jezdit trošku lepší, stabilnější, rychlejší časy a dotáhl nějak tu skupinku před námi. Je tam Fernando Alonso, to je McLaren, na to prostě mám, ale ta díra už je obrovská, podívejte se na tu minimapku. Bohužel. Nějaká naděje tam samozřejmě ještě žije, stát se může všechno, někteří jezdci můžou třeba odpadnout, uvidíme. Pojďme zatnout zuby a bojovat. Tady se před námi zjevil Max Verstappen, který byl pravděpodobně v boxech. Případně měl nějaký problém, ale spíše byl v boxech a vypadá to, že má další sadu ultrasoftu, takže by se mohl pokusit o dvě zastávky v boxe, což je překvapivé, nečekal jsem, že tady někdo tuto strategii bude zkoušet, ale budiš. Zkusit se má všechno. Dámy a pánové, nacházíme se v 15. kole, právě jsem protěl cílovou čáru, jak vidíte, jsem celkem osamocen na závodní dráze, někteří jezdci začali zajíždět do boxu. A jak hlásí Jeff, došlo tam k nějakému poškození mého křídla, ani si nejsem jistý kde. Vypadá to, že jsem ťuknul někde asi do něčeho, protože do vozu to žádného být nemohlo, protože tady nikdo kolem mě teď dlouho nebyl. Takže
pojďme se na to podívat, jak moc výrazně je to poškozené, ale říkal tuším Miner jenom. Každopádně ale nevím, kde k tomu došlo. Těch příležitostí je tady spoustu. A pozor, tady další kontakt, no. Tak přesně takhle se to mohlo stát. Cože? Tak to je hodně zajímavé, protože v 2016 už by tohle bylo kritické poškození a nám teď Jeff hlásil, že to je pouze maličké a že to nijak neovlivní chování vozu. Přitom, že to oranžové, tak to je v prdeli, to budeme možná muset vyměnit to křídlo. Tak to je pruser. Pascal Wehrlein za mnou, přede mnou Sebastian Vettel, který už má ale zastávku v boxe za sebou. A jede tedy na supersoftech. A nebo tím, že dostali ty penalizace, tak se pokoušejí o odlišnou strategii a právě se začali na supersoftech, toho jsem si nevšiml, takže je to možné. Nicméně je to 10. místo, ale uvidíme, jak to bude vypadat po prvních zastávkách v boxech. Už bych mohl zajet do boxu, jsem v 16. kole a pit window je otevřeno, jak jste slyšeli. To poškození pneumatik je výraznější, než jsem předpokládal a než z tréninku. Když jsem testoval, tak vypadalo to, že se nebudou tak rychle opotřebovávat, opotřebovávají se celkem dost. Ano. Palivo šetřím na nějaké kritičtější chvíle závodu, které určitě ještě nastanou. Jsem zvědav na nějaký mezičas, ať se můžu podívat, jaké časy teď jezdím, jestli to je skutečně bída nebo ne. Ty vole, to bylo těsné. No já si myslím, že bych měl skutečně zajet do boxu v tomto kole. Ta přilnavost už není dobrá, jestli budeme muset potřebovat vyměnit to křídlo, tak stejně to budeme muset udělat raději dříve než později. Tak, vypadá to, že mechaniku je připraveno vícero. Skutečně celá velká skupina jezdců, celý vláček. Tak tady teďka to bude muset být maximálně rychle. Křídlo tady měnit nebudeme. Takže pojďme zajistit co nejrychlejší odpich. 3 sekundy, to není moc dobré, ale vypadá to, že jsme to stihli včas přes ostatními. Klesl jsem ale na 16. místo. A překročil jsem žlutou čáru, kterou asi teda snadno překročíte, protože ty vole, podívejte se. Tak to je masakr. Co jsem tady měl dělat tady, to se nedalo vůbec vytočit. Tam ta žlutá čára byla snad metr široká. Od kraje cesty. No ale žiju teda nějakým způsobem. Křídlo jsme neměnili, tak vypadá to, že to skutečně není nějak vážné. Jako chování vozu mi nepřipadá nějak brutální nebo nějak špatné. Takže skutečně to je nějaká drobnost. Ale i drobnosti můžou ovlivnit samozřejmě výrazně potom z toho dlouhodobého hlediska ten závod. Takže uvidíme. 16. místo za mnou Jolyon Palmer. Nejrychlejší kolo Lewis Hamilton. Někteří jezdci ještě možná zůstali na trati a jedou do boxu až nyní, takže teďka se musím přes ně dostat. Doufejme, že se tam zdrží co nejdéle. Jsou tam dva a už vyjíždějí na trať, tak tohle bude hodně těsné. Tady je Pascal Wehrlein a jsem před ním. Alespoň teda zatím, protože on tady samozřejmě jede jinou stopu, právě teď vyjíždí a je to tam. Mám lepší rychlost, takže jsem před ním. A je to 14. místo, takže jsem přeskočil oba dva ty jezdce. Paráda, přede mnou Felipe Massa, který vypadá to, že je strašně daleko na to, že byl za mnou, takže asi možná ještě nebyl v boxech, ne. Zas tak strašně daleko není podle minimapky, takže vypadá to, že mu to prostě jenom lépe vyšlo, ta zastávka v boxech a bohužel mi takto poodjel výrazně. To je škoda, doufal jsem, že toho Massu za sebou dokážu udržet, ale zdá se, že tedy ne, alespoň prozatím. Uvidíme. Vedu tuhle skupinku jezdců, vedu celý tenhle vláček. Těsně za mnou je můj týmový kolega. Závod je rozjet solidně. Dámy a pánové, někdo je tady v boxech. Dostal jsem se na 13. místo, vypadá to, že to byl Daniel Kvyat. A asi se tady pokouší o dvouzastávkovou strategii. Tak doufejme, že jich bude víc a že ještě několik dalších jezdců zajede do boxu a dostanu se přes ně. To by mohlo být zajímavé. Pojďme se také podívat na rozestup mezi mnou a Massou. Tím myslím číselný rozestup, až nám hora ukáže, jestli je to hodně strašné, nebo jestli tam ještě je nějaká naděje. 7 sekund, já myslím, že jsem ho stáhl, že jsem teď měl asi lepší časy než Mr. Massa.
Dámy a pánové, najíždíme do 26. kola, nic extrémně důležitého se momentálně nejede, kroužím tady úplně osamocen momentálně v této fázi závodu. Našetřenou bohatou směs paliva, nebo respektive našetřené palivo jsem teď použil, abych využil bohaté směsi paliva a snažím se tlačit a dotáhnout Felipe Massu. Trošku jsem ten náskok stáhl, vypadá to, že on tam bojoval nebo bojuje s nějakým jezdcem před ním, je tam větší skupinka jezdců a že se mi tím pádem daří trošičku ho stahovat, ale je to 6 sekund stále, což je ještě hodně. Pozor, tady žlutá vlajka, něco se stalo. Dámy a pánové, máme tady mávanou žlutou vlajku, vypadá to na červený vůz, to je Ferrari. Pozor, pozor, to je Kimi Räikkönen, který tam má nějaký problém, pravděpodobně defekt. A tohle je asi konec pro Kimiho Räikkönena, protože... stalo se mu to za boxy, to znamená, že bude muset odkroužit celé kolo, než bude moci ty pneumatiky vyměnit, pokud šlo tedy o pneumatiku. A to je konec závodu samozřejmě. Což nás ale posouvá na 12. místo a zase o stupínek blíže nějakému skvělému výsledku. Dámy a pánové, 10 kol před cílem, stále kroužím sám. 12. místo, ale vypadá to, že přes Wehrlein se dostal Jolyon Palmer a podle minimapky není příliš daleko, vypadá to, že asi je tam zase Wehrlein špuntoval a teďka, jestli se protrhnou přehrady v uvozovkách, tak se na mě vyřítí všichni a Palmer, ty vole, podívejte se, on mi připadá, že se přibližuje neskutečným tempem, tak zase se setkáme s mistrem Palmerem. Už nejednou v této sezóně jsme spolu svedli zajímavé bitvy a podívejte se, aha, OK, tak to není Palmer. Ono mi to ukazuje, že Palmer je za mnou, ale ten jezdec, který je za mnou, je Kimi Räikkönen, který je okolo. Mělo by mu to jakoby modrou vlajkou ukazovat. Nebo měl by být na mapce ukázaný modrou vlajkou, když to není. A myslím si, že i když je tady okolo zpět, tak ho stejně budu muset pustit před sebe, protože to Ferrari samozřejmě je úplně na jiném kalibru než můj Sauber. Ale kde ideálně v tunelu, to bude asi nejvhodnější místo. Já jsem si říkal, že by se Palmer tak rychle přede mě dostával, Kimi samozřejmě tím, že musel zajet do boxu, tak nazvu rovnou ultrasofty a podívejte se, kolik času jsem musel kvůli blbou nás zase ztratit. Místo, aby využil toho tunelu a toho jedině, v podstatě skoro jediného místa, kde se dá dobře předjet, když vás jeden jezdec chce pustit, tak nakonec mi takové problémy ještě způsobil. Ale nevadí, pokračujem. Stále 12. místo a teďka všichni držte palce, aby odpadl někdo další z jezdců. Protože vypadá to, že asi jenom čistě jízdou už se mi Massu nepodaří dohnat. A stejně tak Palmer vypadá, že už je dost daleko na to, aby mě dotáhl. Mám 14 sekund ztrátu na Massu už, wow, tak Massa teď jede neskutečně. A i když jsem ho chvíli stahoval a ten rozestup byl celkem solidní a stahoval jsem ten náskok a držel se i třeba kolem 4-5 sekund, tak Massa teďka skutečně jede jako ďábel a utekl mi a to dost výrazným způsobem. No dámy a pánové, že by mě ten Palmer přeci jen nakonec ještě dostihl? Předtím to byl planý poplach a byl to Kimi Räikkönen, když jsem si myslel, že to je Palmer, ale on nakonec ten Palmer možná mě ve skutečnosti dojede, protože tentokrát si myslím, že už ano, teď se to mohli vidět i v pohledu té zpětné kamery, tam je žlutý banán a to je samozřejmě Jolyon Palmer s jeho Renaultem. Takže skutečně mě dotáhl, povedlo se mu stáhnout ten náskok, ale zase bliká tam modrá vlajka, takže je tam nějaký jezdec. A to by mohl být asi lídr závodu, uvidíme, ne, nevidím ho z tohoto pohledu. Takže zase budeme muset uhýbat jezdcům z prvních míst, což je nepříjemné na jakékoliv trati, natož v Monaku. Takže na to jsem zvědav, doufáme, že k tomu nedojde, protože vypadá to podle mapky, že tam ještě máme náskok. Ale Palmer zdá se není osamocen, protože tam těsně za ním je nějaký další jezdec. A ten samozřejmě se bude chtít také dostat dopředu, je to Sergio Pérez na Force India s motorem Mercedes. No,
Tak to bude ještě krutých posledních 5-6 kol. Jak jsou na tom pneumatiky? Palivo jsem nějaké našetřil, pneumatiky jsou na tom celkem v pohodě, takže tady by to neměl být nějaký výraznější problém v tomto ohledu, ale problém to bude samozřejmě... Málem kontakt se stěnou. Moje oblíbená první zatáčka. Ty vole, Palmer už je těsně za mým zadkem, tak ten teďka musí jezdit neskutečné časy. A obávám se, že udržet to za sebou bude asi nadlidský úkon, ale pokusím se o to samozřejmě. Tady v Monaku je výhoda v tom, že když jste pomalejší než ostatní, nebo než ten jezdec za vámi, tak můžete jít defenzivně a hodně horko, těžce se tomu jezdci jakoby nějakým způsobem bude moci podařit dostat před vás. Teď jsem to řekl, ty vole, tak krkolomně, že jste to asi nepochopili. Samozřejmě je tam DRS-ko na té cílové rovince startovní, ale to vám příliš nepomůže. Pokud si tam ten jezdec před vámi dobře najede. Jsou tam dva, podle minimapky, dokonce dva jezdci, které budeme muset pustit před sebe. A to bude problém, protože samozřejmě to poskytne Palmerovi možnost na mě zaútočit. Budu muset doufat, že se to povede načasovat takovým způsobem, že je třeba budu moci pustit na té cílové rovince. Uvidíme, jak rychle to stihnou, jaké rychlé tempo mají. S dostatečným předstihem už tady všude blikají ty modré vlajky. Tak by to asi mělo být, abyste prostě byli varováni, že tam se blíží někdo, koho budete muset pustit. Ale určitě to není Palmer ani Perez. Ty pouštět rozhodně nebudu. Palivo jsem pěkně našetřil, takže na ten závěr závodu kvůli té defenzívě budu mít ještě bohatou směs paliva. No a jak vidíte na minimapce, ty modré puntíky už jsou za námi. Teďka mi to malem ustřelilo trošičku, protože jsem měl déle na jedničku, než bych potřeboval. A ne, ani teď nešlo vidět, kdo to je. Ale předpokládám, že to budou nějaké Mercedesy. No tam nejsou jenom ty Mercedesy, které vedou závod, není tam jenom Palma a Perez, a těch jezdců je tam mnohem více. Vypadá to, že Perez už je musel pustit a trošičku tam zaostal. A už je tady ukazováno modrou vlajkou i mě, a že by na té cílovce, to by bylo ideální. Ne, tam je Palmer, ty vole, tam je Palmer, bude je pouštět? Palmer je pouští s Perezem, já toho teď využiju a zkusím jim ujet na té rovince. Palmera pouštět nebudu, je tam Hamilton, tentokrát jsem si ho všiml, takže skutečně jezde z Mercedesu a je to Mr. Hamilton a tady to bude strašně těžké, tady to bude strašně těžké ho nějak pouštět. Už je za mnou, ty vole, už je za mnou, běž, jeď! Dělej! Tak, jeden je, ty vole, ty jsem ho ještě málem srazil. Jeden je přede mnou a jeden je ještě za mnou. Teď nemám čas se podívat, jestli už přímo. Ne, ještě tam je Palmer, Perez a potom je tam Red Bull, takže že by Ricciardo nebo Verstappen. Wow, ani Ferrari, ani druhý Mercedes, ale nějaký Red Bull, zdá se, na druhém místě. Velké ceny Monaka, 3 kola před cílem, dámy a pánové. Ještě se budou dít věci tedy. A mám jsem napálil do zdi znovu. Tak. Za mým zadkem je Palmer a potom je tam Daniel Ricciardo, jestli jsem se díval dobře. Takže na cílovce by znovu Palmer ho mohl pouštět a zaseknout se, trošičku zpomalit, a já zkusím naopak ujet. Ne, Ricciardo už je za mnou, Palmer ho pouštěl dříve. Asi jsem to měl udělat tady, ale nedalo mi to a musel jsem využít toho, že tím pádem jakoby Palmerovi trošičku poodjedu a zkusím najít nějakou jinou skulinku na to, abych pustil Ricciarda. Tady ještě ne, možná na stejném místě jako Hamilton předtím. Pojď, ty vole, ještě tam je Bottas. Ale Bottas si bude muset počkat. Mrzí mě to, že takto zasáhnu do toho souboje o druhé místo. Ale co se dá dělat? Já také závodím. Tak, jestli chceš jet, tak jeď, jestli nechceš jet, tak máš smůlu.
Tak, Bottas je přede mnou, ale Palmer se pokusil o útok. Dostal jsem varování za kolizi s Palmerem, toho jsem tam vůbec nečekal, takže jsme se tak nějak střetli. A zase modrá vlajka, kdo zase? Kdo se tady zase cpe? Ano, skutečně tam někdo je. A to je Vettel těsně za mým zadkem, který je na čtvrté pozici. Počkat, to mi nějak nesedí, ale jo, byl tam Bottas, byl tam Ricciardo a ještě Hamilton, takže jo, čtvrtý Vettel, to souhlasí. Jeď, tady teďka jeď, tak, to myslím, mě nestálo příliš mnoho času, ale stejně mám Palmera za zadkem, prostě tomu se nevyhnu. Ať je pustím kdekoliv, jakkoliv, tak prostě Palmerovi jen tak nepoodjedu, takže budu muset bojovat, 38. kolo z 39 a čeká nás dramatický finish velké ceny v ulicích Monte Carla. Bude to bitva o 12. příčku. Stále za svými zády držím Palmera na Renaultu a Pereze na Force Indii. Pneumatiky už začínají pomaličku odcházet, ale můžu si zapnout bohatostně z paliva. Ještě chviličku počkám, ne, můžu to udělat teď. To by mi mohlo vydržet až do cíle. Vlastně cíl už by měl být v podstatě teď, protože jsme zase okolo. Úplně na to vždycky zapomínám. Ano, Lewis Hamilton vítězí a dámy a pánové, šachovnicová vlajka tím pádem vlaje i pro nás. A Julian Palmer těsně za mnou, teďka jsem se roztočil a Palmer tam asi bude útočit. Palmer se dostává přede mě, došlo tam ke kontaktu se zdí dokonce. Teďka mě tam trošičku zavřel, další kontakt a dostává se přede mě i Sergio Perez. A dokonce Pascal Wehrlein. Tak to je katastrofický závěr závodu, dámy a pánové. Jak vidíte, jedna maličkost a co to může způsobit. Ustřelili mi tam zadní kola, dostal jsem se do smyku, sice jsem to skorigoval, ale Palmer mi to tam potom pustil, došlo tam k několika srážkám, kolizím a všechno se sesypalo jako domeček z karet. A během několika metrů jsem přišel o 3 místa a i Pascal Wehrlein, můj týmový kolega, mě snad poprvé možná v sezóně poráží. Wow. No. Ale je to lepší určitě než můj první závod v Monaku v F1 2016. Protože jestli si pamatuju, tam jsem dojel snad 19. nebo poslední. Tentokrát je to 15. místo. A na to, jak obtížná je to velká cena a na to, že jedu tedy letos poprvé bez pomocníků a na volantu a s ručním řazením, tak řekněme, že ještě spokojeno. 112. místo by bylo úžasné, ale beru i to 15. místo. Sprška šampaňského na kameramana. Trošku ho osvěžili a Daniel Ricciardo pokračuje v těch skvělých výkonech, skutečně po tom velmi bídném úvodu sezóny. Předvádí teď perfektní výkony a druhé místo za Lewisem Hamiltonem. Lewis Hamilton to má jako na houpačce tu sezónu. On jednou vyhraje, pak zase nedojede, pak zase vyhraje, pak zase nedojede. Takže tímhle tempem by v dalším závodě zase měl odstoupit ze závodu, tak uvidíme. Jediný jezdec v první třináctce, Max Verstappen, jel na dvě zastávky v boxech, jak vidíte. Stačilo mu to na 10. místo a jeden bodík. Třetí tedy Bottas, čtvrtý Vettel, pátý Romain Grosjean, to nevidím vůbec rád, protože zásadně jsme tam bojovali o pozici v poháru konstruktérů a tím pádem nám výrazně utečou. Carlos Sainz, šestý, sedmý Hülkenberg, osmý Esteban Ocon, Fernando Alonso se dostal na 9. místo, vybojoval 2 bodíky, první body pro McLaren v této sezóně, takže ačkoliv je to náš největší soupeř, tak gratulace Fernando Alonsovi, který se tady dočkal prvních bodů a zrovna v té nejlegendárnější velké ceně sezóny v Monaku. Mimo body potom několik dalších jezdců samozřejmě. Někdo překvapivý. 14. 15. místo pro Zaubry. Wehrlein tedy přede mnou. Já na 15. místě. Kimi Räikkönen poslední po nějakých potížích. Stoffel Vandoorne 19. Daniel Kvyat. Asi také velké zklamání pro něj. Pouze 18. místo. No a my už se můžeme podívat na celkové pořadí. Na první místo se probojoval Valtteri Bottas díky tomu, že Kimi nezískal ani bodík v tomto závodě. Skutečně velká bitva o to čelo mezi jezdci Ferrari a Mercedesu, což je perfektní a mám z toho radost. Druhý tedy Kimi, třetí Lewis, čtvrtý Seb, na 5. místě Daniel Ricciardo, který přeskočil tedy Maxe Verstappena, svého týmového kolegu. Esteban Ocon na 7. místě, Massa klesl na 8. příčku, Perez 9., 10. Grosjean,
Carlos Sainz na 11. místě, já jsem klesl na místo 12. čili mám 10 bodů stejně jako Sainz, stejně jako Nico Hülkenberg. No a jak vidíte, Fernando Alonso je tedy prvním z jezdců McLarenu, který získal bodíky, takže bez bodů už jsou pouze Palmer, Van Dorn a Pascal Wehrlein. No a co se týče poháru konstruktérů, tam je to velice těsné, 7bodový rozdíl mezi prvním a druhým místem, mezi Mercedesem a Ferrari, třetí Red Bull a potom na 4. místě Force India, těsně za nimi Williams, no a potom Haas, Toro Rosso, Sauber stejně bodu jako Renault a McLaren poslední. Budeme muset zabrat, protože Renault už nastáhl, Toro Rosso nám utíká stejně jako Haas, takže máme co dělat, ale jestli se nepletu, teď se blíží velká cena Kanady a to je má oblíbená velká cena a doufám, že tam se povede zajet nějaký zajímavý, pěkný výsledek. Tak, 93 bodíků jsme nazbírali za tento závod, bohužel pouze 93 bodíků. Jak vidíte, 25 za pouhou účast, potom za 92% čistě odjetých kol 23 bodíků a za to, jakoby kolik pozic jste získali oproti kvalifikaci, 45 bodíků. Takže jenom 93, necelá stovka, to není moc příjemné, ale znova jsme potěšili tým. OK, prohrali jsme s Pascalem, takže plus 4 bodíky navíc, minus 3 bodíky, takže plus 1. O trošičku jsme stoupli v jejich očích. Co se týče jiných zájemců o mé služby, lehounké zelené ťupky tam můžete vidět, takže trošičku ten zájem se zvýšil. Stále největší zájem má McLaren, potom Haas a Toro Rosso. A z těch top týmů nejvíce Red Bull v podstatě a Force India o mě stojí. Kariérní skóre klasika. Yes! Naprosto souhlasím. Mimochodem neudělal asi něco z vlasy? Protože ona vypadá skoro jak zaklínač. To nejsou blond, to už je skoro bílá barva. Jen tak mimochodem. A povýšení, dámy a pánové, drahý Petře. Prokázal si, že jsi klíčovou částí týmu. A proto jsme se rozhodli tě povýšit na jezdce číslo 1. Jako týmová jednička budeš dostávat bonusové vývojové body. To tedy bude s okamžitou platností a bude to ukázáno samozřejmě na konci každého závodního víkendu. Všenej, Sauber, F1 tým. Dámy a pánové, já myslím, že to bylo nevyhnutelné. Skutečně kromě tohoto dnešního závodu jsem Pascala porážel v každé kvalifikaci, v každém závodu byl jsem lepším, získal jsem pro tým cenné bodíky, takže jsem rád, že to přišlo a uvidíme, kolik těch bodů navíc budu dostávat, protože tohle by mohlo být velice důležité a mám z toho obrovskou radost. Jako týmová jednička se tady s vámi loučím, máme za sebou úžasnou, legendární, ikonickou, velkou cenu v ulicích Monte Carla a některé zajímavé věci se odehrály, ten prostřední stint nebyl až tak úplně extra zajímavý, tam jsem většinou kroužil sám, ale celkově si myslím, to bylo fajn. Teď už se ale loučím, mějte se krásně a nezapomeňte hodit like, dát si mě do odběru, napsat jakýkoliv komentář, rád vám odpovím každému na cokoliv. No a u dalšího dílu se zase uvidíme, brzy zase naviděnou, naslyšenou.